Ahoj děti, jsme na straně 21, počítáme již čtvrté cvičení, vy si prosím, nejdříve přečtěte zadání. Já už zadání číst na hlas nebudu. Jenom si prohlížím tady ty příklady a potřeba vás na ně trochu připravit. Tak si tady pustíme to interaktivní cvičení. Pozor, budou se vám objevovat příklady a vy se snažte říct si výsledek dříve, než se tam ukáže. 25 minus 5. 20. 12 minus 2.

Na přípravu, no a nyní si přerušte video a všechno vyřešte. Máte? Tak já se v tuto chvíli vrátím k tomu zadání. Počítej. Výsledky příkladů, které jsou menší než 30, vybarvy žlutě, máte všichni i tuto druhou část? Ano. Tak jestli ano, tak se můžeme pustit do řešení. Tak, výsledky prvního sloupečku 10, 20, 30 a menší čísla než 30 je 10 a 20. No a když se podíváme do celého toho cvičení, tak 10, 20, 30 je ve všech sloupečcích s tím, že 10 a 20 je vždy žlutě vybarveno. Máte to tak? Skvělá práce, tak pojďme do posledního závěrečného pátého cvičení.